Pokračování. Miláčku. Ano, mami. Chtěla jsem ti říct, že už vím, co jsem chtěla. Tetička, tvoje sestřenka, tetička napsala, že vlastně tvoje sestřenka by přijala na pár dní. Šlo by to? Jako jaká? Ta blondýna nebo ta jako divná? Blondýna. Lily, skvěle, tak, mami. Ano, Zlatičko, pojď sem. Tak jo, už jdu. Mami? Aha, Zlato, už dost. Kdy bude spát? No přece, třeba na gauči. Ne, to je Promiň, mami. Už toho mám dost. Bezpečnější. Tak, mami. Prosím tě, chtěla jsem se tě zeptat, co říkala? Těšíš se nebo ne? Těší, to víš, že jo. Tak jo, kdy přijede? Zhruba za hodinu. Ježišmarja, já nejsem nachystaná. Rychle, uklízet. iPhone. Apple. Tak, mikrofon, notebook, knížky srovnaný. A jinak, iPhone mi trochu stojí v cestě, tak, pítičko. Tak a jako bonus si uklidím postel. Tak, nějak tak, nebo nevím, prostě něco takového. Tak, mami, hotovo. Mami, jo, jasně, sorry. Počkej, trochu to odsunu, tak. Mami, prosím tě, běž pryč z toho stolu. Tak ano. Můžu se kouknout za kámoškou? No tak jo, ale za 5 minut až si zpátky. Tak jo, 15, ale víc ne. Jo, díky, ahoj. Halo, je tam někdo? Ano, počkej. Ty to blbě otevři. Ahoj. Ahoj. Zavřu. Chceš být venku? Třeba šla bys se mnou někam? Možná jo. Máš nějak na křivotočilenku? Ne, děkuju. Nemáš zač. Pane Kaže, koupila jsem si novou naušnici. Otočíš se, já to musím nandat. Tak jo. No, takhle je úžasná, úplně hustý, že jo? Jo, je moc hezká, no. Mně se strašně líbí. Aha, Úplně tak šli bychom, hustý. kam bychom teda šli? K vám? K nám? No, Tak jo. tak pojď. Aha. Už jsme tu. Hustý, to máte hustý. Jo, Dobrý díky. den. Dobrý den. Přeji si něco? Ne, my si tady budeme hrát s vaší dcerou. V pořádku. Tak pojď. Ale jenom na 10 minut. Za chvilku jí přejde Ano. sestřenka. Pojď, dělej. Ano, dělejte bordel. Hrůza, že? Ne, nádherný, na rozdíl od tebe. Ode mě. Děkuji. Pustíme si nějakou hudbu? Jo. Tak jo, počkej. Tak. Počkej ještě chvilku. Teď. Ta je nejlepší, moje oblíbená. Já ji taky miluju. Děvčata! Malý? Ano? Prosím tě, pojď sem, kočičko. Ano, ano, maminko. Ano. Au. Už přijela tvoje sestřenka, ne? Nebo někdo klepal? Běž tam. Jasně, mami. Otevřu. Ahoj. Ahoj. Ahoj, kočko. Čau. Ahoj.
Jestli by ti to nevadilo, tak teďka tady bude moje sestřenka, tak jestli bys, já když tak pro tebe přijdu, jo? Jo. Díky, ahoj, jsi nejlepší. Pojď. Ahoj Lily, jsem tak ráda, že jsi zas přišla. Jo, to já taky tetičko. Aha, jak se zněla? Jo, celkem fajn, počkej, já se trochu usadím. Tak. To je úplně super, kamarádka. A jak se změla? A jo, celkem dobrý, v Americe je to jako, jo, ujde. A to je fajn, jsem ráda, že se máš dobře. Pojď, jdu ti ukázat můj pokojíček. Aha, zlatíčko, no tak. Víš co, posaď se, bude lepší, když ji tam zavedu já, víš? Pojď. Počkej. Ahoj, teta. Ahoj. No, dneska jdu na pozvání. A kdo tě pozval? A moje sestra. Ale ona tě nepozvala. Pozvala. Nepozvala. Pozvala. Chci vidět svoji neteř. Jakoby. Nebo sestřenku prostě. A Tak pojď dál. Ahoj, sestřenka. Ahoj.